Páteční program burčákových slavností odstartovala na Dukelském náměstí Horenská rada, která představila své členy a v zápětí nabádala všechny návštěvníky k důkladné konzumaci burčáku. Se opovážil od této chvíle odmítnout Horenské radě poslušnost, bude uvržen do městské šatlavy a na posměch všeho lidu vystaven v pranýři na náměstí. Poprosím slavnou Horenskou radu, aby položila věnec, pamětní věnec. Zavěsila, pamětní věnec. Je kvasnice vinné. Píše Číš. Hlavním zájmem návštěvníků však byly v tento den především mázauzy, které se v 18 hodin slavnostně otevřely. Máme letos Miller Turgau, což loni už bylo na to pozdě, jo, takže vlastně letos se nám to podařilo udržet a máme jako vždycky nějaké růžové, letos je to Frankovka, oboje mělo 22 stupňů cukernatosti, takže je to nedoslazované, je to přírodní, není tam žádný hroznový cukr. Hroznový je tam samý a ovocný, ale není tam žádný řepný cukr. Ačkoliv na své dílo byli všichni vinaři patřičně hrdí, nikdo si nevěřil natolik, aby neskromně řekl, zda má šanci na výhru. Co však dokázali říct s jistotou, bylo to, proč by mohl jejich burčák lidem chutnat. Protože děláme burčák, který je v nejlepším kvasu, proto by měl lidem chutnat. Ale nezáleží nám ani tak na tom, aby jsme vyhráli, ale chtěli bychom, aby se sem lidi rádi vraceli. A to je náš smysl života. Být přátelský vůči všem lidem a aby si pochutnali na našich výrobcích a pochopitelně se rádi vrátí, protože když uvidí vlídný zacházení, tak tam se každý rád vrací. Titul nejlepšího Mázauzu však už po čtvrté obhájil Miroslav Trčka ze Starovic, za jehož vítězným burčákem stojí speciální odrůda. Oděský muškát, to je odrůda, která je dovezená z Ukrajiny, od Oděsy. A v roce 85 snad to dovezli a vysadili to v restitucích, nám to vrátili, tak od té doby to vlastně od roku 93 nebo 2 ho máme, jo, v restituci a staráme se o něj. A to tady nikdo v republice asi nemá. No. Mezitím, co Horenská rada obcházela a kontrolovala všech 15 mázauzů, na pódiu to rozjela kapela Rytmo Factory se svými bubny a představila tak brazilskou muziku. Po nich následovala ohňová show v podání SPG Old Guard. Zlatým hřebenem večera bylo vystoupení Terezy Maškové, loňské vítězky televizní show Superstar. Od její výhry se toho změnilo mnoho. Nás však naopak zajímalo, co zůstalo stejné. To je velice krásná otázka. Fakt jakože super. Co se nezměnilo? Já doufám, že snad já a hlavně to, že mi zůstali doopravdy mý nejlepší kamarádi a že mě pořád podporují v tom, co dělám nebo co třeba dělat budu. Takže asi hlavně to, že mám rodinu zdravou, krásnou a vlastně to je vlastně tak, že co se změnilo, co se nezměnilo, jo? Že vlastně já myslím, že jsem se snad nezměnila já, že tohle to k tomu tak jako můžu říct. Nevím, jestli to budete rozumět diváci, ale doufám, že ano. Zpěvačka je kromě svého osobitého hlasu typická i pro své růžové vlasy, které vznikly úplnou náhodou. Já ještě jenom podotknu, že ano, že jsem to nechtěla, ale abyste si nemysleli, že jsem je měla hned křiklavý, ona to byla jenom nádech růžové, jo? Abych nevypadala úplně zatrotla, že nevidím barvy, nebojte. Proč se mi nechala? Já se přiznám, že já jsem vždycky měnila barvy, ať to bylo červená, blondětá, černá, fakt neměla jsem problém s ničím, ale já se nějak jako v těch růžových cítím dobře, jo, že třeba i když mě odbarvujou, tak z ničeho nic jsem blondýna a vlastně se v tom jako úplně necítím. A taky zároveň je to nějaký, co si budeme prostě poznávací bod, že nějaká růžovka prostě někde byla, že asi si ji pamatuju, že je to nějaký poznávací a taky se v tom fakt cítím dobře. Tereza Mašková už vydala dvě své písničky. První v anglickém jazyce, druhou v češtině. Jaký jazyk bude vládnout její budoucí tvorbě? Určitě čeština. Chtěla bych určitě česky, protože vlastně jak jsem byla mladší, tak furt jakože hrozná Amerika, že já budu jak Rihanna, jo, a teda, takže to naprosto přešlo a vlastně jsem zjistila, že vlastně ta čeština je fakt krásná a že, ač to řeknu možná tak blbě, že jsem k tomu dospěla, že proč bych měla zpívat jako cizím jazykem,
Myslím si, že je to blížší mně a bude to blížší tomu posluchači. A já si hrozně moc přeju, aby mý fanoušci znali texty písní, aby jim rozuměli, aby si je mohli se mnou zpívat. Tereza se narodila ve znamení Berana. Tito lidé mají být údajně energičtí, průbojní, chtějí mít všechno hned a prosadí si, po čem touží. Jak tyto vlastnosti na zpěvačku sedí? Asi ano, jakože já sice jako velice energičtí, to já úplně o sobě říct nemůžu, protože já jsem schopná spát někdy do 12 a celý den naložet u televize, ale asi to s tou průbojností možná ano, že... A nebo spíš bych to řekla tak, že mám hrozně rychle něco v hlavě, ale nepromyslím si to a pak prostě toho lituju, že jsem to vůbec řekla, jo, koza toto, ale taky musím mít hned všechno, nemůžu si počkat, hned všechno musí být, všechno musím vědět, takže vlastně ten Beran tam je i ta tvrdohlavost, no, a někdy se za to fakt nesnáším. Co ale zpěvačka ráda rozhodně má, je náš burčák. Burčák já mám hrozně moc ráda, ale opatrně, protože onak je to tak jako sladoučký a hrozně lehce se to pije, tak pak kantáre, ale ne, mě třeba hrozně moc chutná víno, mám třeba i drinky míchaný ráda, mojito, toto, ale čím víc jsem starší, jak si představte, že už mě toto tělo nějak jako nezvládá, že to, co jsem vydržela právě na ty střední, tak už jakože nejde, že do rána, že super, už to není dobrý, no, takže tak jako mírně, no. Na to, aby Tereza Mašková měla dobrou náladu, však pít burčák rozhodně nepotřebuje. Překypuje humorem a vtipem i bez něj. To, že... Já se snažím. Jo, aha, vy jste taky Tereska. Tak jo, výborně, jsme dvě Teresky, pojďte taky ukázat. Tak jo.